kde je ta druhá, Franz? Ten s tím praštil. A představte si, madame, co říkal. Říkal, že u tak pitomé familie, jako je ta vaše, jak tě živ nesloužil. Prosím? Ano, madame. Tak je říkal, že to tu zapáchá. Co zapáchá? Smrty. Smrty? Smrty. Madame, já to určitě znám, to je smrty. Ten hulvát, ten gauner, to by mohla být taky moje smrti, že já si budem stěžovat. Výborně, milosmaní, stěžujte si, ale především na ten lustr, to není pořádná práce, to je prosím zmetek, račte se podívat. O monterech nemluvě. Ani na štraflík se neudrží.